$1. Záchodě je známý někdo mrtvej. Ježišmarja. Tak. Je tam mrtvej. Můžu vám položit pár otázek? Tady otázky kladu já. Můžete mi ukázat váš služební průkaz? Vy jste mi nezaplatili. A co říkáš tomuhle, ty děvko? Moment, pánové, stojíme. Napad. Tak, a na zem. No, já jsem úplně v klidu, dělej. Není to žádná, já jsem v klidu, na zem, ty taky čouha, nedělej. A na břicho, nedělej tady na mě broučka. A ruce za hlavu. Tak, teď přichází tvoje chvíle, šmudlo, otevírej ten kráv a dávej to sem, dělej. Co čumíš? Do prdel, nečum na mě tě, říkám. Tohle si strkej do džubok. Hany? No? Já tě miluju. Já taky tebe, docela. Čau! Maggie. Kávičky. Kolik? Dvě. S mlíkem bez? Kávičky. Kolik stojí s mlíkem? Dolar. A bez mlíka? Dolar. Dvě. S mlíkem bez? Tak s mlíkem. Kolik stojí s mlíkem? $2. Dolar. Kolik stojí bez mlíka? Dolar. Tak s mlíkem. $2. Ježišmarja, pardon. Vy jste mi nezaplatili! Můžu vám položit pár otázek? A co říkáš na tohle, ty děvko? Ježišmarja. Šávara papau! Prachy na stůl! To prdele, ale... Veselá chudla! Můžu vám položit pár otázek?